Já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude s dalším německým desítkovým metkem se strojem E50M, který jsem vytáhl jenom prostě, když jsem hrál desítky. Na mapě Castile, což je moje asi nejoblíbenější mapa, a klasicky pojedu na Mitzem. Uvidíte velmi dobrou pozici pro pademku za chvilku, kterou vám opravdu všem doporučuji, pokud jste o ní ještě nevěděli, je to naprosto monstrózní pozice. Najdu se sem nejdříve na Mit, zjistím, jestli nejsou na midu toho Bčka nějaký metka. Tady se mi nepovedl snapshot heatem do spodního plátu IE7, takže hned nějaký hodně easy free damage. A nyní se posouvám sem za ten dům, protože za tím domem jsem byl vlastně krytej ze všech stran. Tam se objevila ta šedá dvojka, kterou jsem tam předtím nespot. Hned mi dala drivera, což je pro mě asi trochu nevýhoda, protože já jsem mi tu ránu nevrátil, takže jsem hned ztratil nějaký hápka a otáčím se fakt pomalu. No nicméně tamhle na midu se, no na midu, řekněme na té pravé straně se objevily nějaký tanky. A nyní se dostávám do této pozice. Já jsem o této pozici věděl, jenom jsem ještě nikdy nevyužil její pravý využití. Tady mi ta IS-4 ještě probila, dobře. Ale já bych toto, ten replay teďka strašně rád pauznul, ale bohužel to musím stihnout vysvětlit za běhu. Hítem rána do IS-7. Tady máte sidescrap. Máte tady sidescrap a váš spodní plát je chráněný tím domečkem před váma. Plus takhle ještě, když si vyjíždíte tím zadkem, tak zvyšujete úhel toho vašeho spodního plátu a vlastně ukazujete jenom ten vrchní plát. Plus vaše věž je opravdu tvrdá. Vaše věž je fakt tvrdá, má 250 mm a není taková sranda jí trefit. Takže tato pozice pro pademku je opravdu úplně naprosto brutální, monstrózní a OP, fakt až OP tahle pozice. Bohužel jejich Tortina se dostala už tam nahoru, což znamená, že má stokový dělo podle damage, který mi dal. Dal jsem jí teda dvě rány, ale on mi je tam uspamoval, on nabíjí nějaký 3,5 sekundy, dává za 220 nebo 240 nějaký čísla. Takže za pomocí spojenců jsem jí teda zabil, ovšem mi dal už jen 3 rány, což je hnedka skoro 700 HPček dolů. Nicméně, co se dá dělat. Já se teda opět škrábu sem nahoru, je to teprve 1-1 a to už jsou 2 minuty hry pryč. A tady jsem zkoušel ráno, jestli nezvládnu do té E-stovky, nebo co to tam bylo. Je to E-stovka? Ne, tak to je šedá dvojka. Je to šedá dvojka a tady jsem zkoušel jenom na blind, kdyby náhodou tam byla. Nábojů mám dost, takže nebyl vůbec žádný problém. Každopádně, teď jsem viděl, že ta šedá dvojka tam daleko na té levé straně, takže tady budu moct operovat vcelku bezpečně. Doměřil jsem si, tuhle ránu jsem neměl střílet, bo bylo to zbytečné, protože mu koukali ty IS-4 jenom ty nádrže, které za A jsou v hitboxu a za B to byl takový pixel shoot, že to bych netrefil asi nikdy. Tady můj četař teďka udělá chybu a to je, že si vyjede na tu IS-4, která myslím, že zabije. Jo, ale nezabije ho ta IS-4, zabije ho ta IS-7, protože ta IS-4 vkuje. Já jsem si tady vlezl do Bčka s tím, že jsem hned vyjel, protože jsem se bál, že tak odhalím svou pozici. Trochu nešťastný bounce do boku té IE7. Každopádně pak jsem si řekl, že teď už není co ztratit a že se ještě nakepu nějaký body, ať mám z toho nějaký zkušenosti navíc. A v IS4 dává mi damage přes track, protože když jí dá damage někdo jiný než já, tak mám za to aspoň tracking damage, což se taky potom odrazí na výsledku bitvy podle zkušeností. Už jsem si nakypoval Bčko a tady jsem měl smůlu na low roll, takže jsem si IS-4 nedorazil, nicméně co se dá dělat. Ještě je nahoře ta IS-7, která tady teďka nějak úplně špatně jela, já jsem si ji zabil. Zajistil si svůj, nevím kolikátej kill, druhý, třetí, nevím. A nyní se tam objevila ta wafle. Wafle plná, což pro mě, vidíte, že jsem zmáčkl trojku, nabím Hčka a znamená to pro mě, že to je ještě nějaký free damage. Bohužel tady byla ta šedá dvojka, která mi naštěstí pro mě dala jenom pás, nedala mi damage. A tady uvidíte, jak je prostě věž té šedé dvojky strašně slabá, hítem naprosto bez problému vedle těla. Wafla si teda nekpovala Ačku a já jsem od ní na ránu, takže teď to musím udělat tak, aby mě netrefila. Mám teda nabitý Hčko, dal jsem jí ránu hezky do boku té její věže. Když má ta wafle 15 cm dělo, tak ten shield gun je mnohem větší, takže se do toho líp střílí. Dal jsem jí teďka další ránu a s adrenalinem se mi povedlo nabít znova. Tady jsem ještě málo spadl z toho mostu, nicméně jsem tím bitvu dokonal. Ace, válečník High Caliber 5800 damage.
skoro 1700 base expu, to je hodně, to je hodně, je to za ty killy, je to za ten damage, nějaký spot tam byl, a tak spot tam moc nebyl, ale byl tam ten tracking damage a za body, za tu nakepovanou bázi. Tak jo, takže tady jste měli bitvu s heavy metkem zvanou E50M. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, můžete ho odnotit lajkem, uprostřed tohoto videa máte tlačítko na odběr mého kanálu, aby vám neunikly další videa z mé tvorby a kolem máte další 3 replaye, podobně jako u Leoparda, na povedené Tier 10 bitvy, které již na tomto kanále jsou. Já vám tady ještě jednou moc krát poděkuji za sledování, já jsem Xero a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.